Okej, okay, čet, jestli uslyšíte něco v majku, tak to nejsem já. Bylo to z Tajvanu a vývojáři dali znovu do prodeje, říkali to asi měsíc zpátky. Kam jdu teďko? Teďko potřebuji tu ledničku, že jo? Prstínek mám. Jo, takže teďko ještě druhej. Hlavně ji nezastřel, hlavně tu čupku nezastřel. Sponzor bude výrobce nebo obchod? A obchod to nebude. Máme momentálně tu sestavu, máme domluvenou s Asusem? Myslím, že s Asusem. Bo Republic of Gamers přímo. Tak, hotovo. Jdeme do toho třetího patra. Teďko do toho store roomu. To radši savenu, kdybych to náhodou odpálil. Nebo kdybych náhodou odpálil jí. Takže, 3, 1, 3. Děkuji. Kolednička. Potom ve třetím patře Ježíše a jdeme zpátky na toho pyramidheada, co nás tam honí. A asi tam musím utíct, předpokládám. Protože ona běží za mnou. Já ho nemám jak zastřelit, když ona mi to tam ty vole blokuje. Kurva, jsem to přeběhl. Tak, lednička je druhý patro. Para pa para pa turu tu turu tu turu ru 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 ru. Rovně. Boom, here it is. Skip. Máme prstýnek. Hotovo. Třetí patro. Jeden. Druhý. A jdeme dolů. Pro jistotu jeden save, jinak jí znova střelím. Tak. Běž. Open up!
který nejde zachránit? Co kdybych to loadnul a zastřelil toho Pyramid Heada? Můžu zkusit, no. Nevím, jestli to bude fungovat, ale tak jako mám tady hromadu nábojů do brokovnice, když už jsem je tam sebral. Já si myslím, že to nepůjde. Osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct. A jo, vode ženu vodní, o kurva. To je v píči, kámo, to nefunguje. To je scripted, ty vole. Píča! No nic, no. Bohužel. Tak, hotovo. Jsme zpátky tady, v téhle z té části, ha? Co to tady je? Kurva! Ahoj mistře, jak se těšíš na velký listopadový týden a na kterou hru se těšíš nejvíc, bude nějaká i na YouTube. Krtku, díky za 500 korun. Ahoj mistře, jak se těšíš na velký listopadový týden, na kterou se těšíš nejvíc, bude nějaká i na YouTube. No, jako jestli bych se měl vrátit ty vole na YouTube, dropnout nějaký let's play, tak jako si myslím, že teďko je na to ideální doba, protože vyjde, že jo, Mafia, což jako let's play na to je garance, ty vole, šťavnatých views. A potom jako v říjnu tam ještě můžeš určitě něco drop, Crashe Bandicoot, abych mohl natočit, když jsem měl natočený všechny tři na YouTube. No a pak samozřejmě ten listopad, no. Plus ještě vlastně v říjnu vyjde Doom DLCčko Eternal, takže... Já bych se rád vrátil na YouTube, ty vole, jenom musím prostě vymyslet, jak to stíhat, no, spolu se streamem, ale chtělo by to, protože je tam samozřejmě dost lidí, no, to uvidíme. Cyberpunk na YouTube byl moc dlouhej, ty vole, no, uvidíme, hele, jak se to vyvrbí. We will see. Při nejhorším samozřejmě jsou tady klasické záznamy ze streamu, ať už u Groupra nebo u mě tady v sekci videa, takže tak. Každopádně díky za to 5 kill, čo, a na jakou hru se v listopadu těším nejvíc? No tak na Cyberpunk, to je jasný, že jo. Ne, dělám si prdel na Nekoparu. Who is not bold enough to be stared at from across the abyss is not bold enough to stare into it himself.
cesta, pravda může být objevena pouze tím, že pochoduješ vpřed. González, mexická restaurace. Silent Hill Historical Society. Skopíroval jsem si je. Hospitál Lobby klíč. Ok, že se přesouváme do úplně nové části hry, jo. Laura zase tady zdrhá. Potom, co mě tady ty vole zavřela. S zasranýma postelema, který na mě zaútočili. Ještě tady projdu možná ty zbývající dveře, jestli tady nebude nějaký loot. I když zrovna munice mám tři prdele. Všechno uzavřený. Tak jdem do hajzlu. Sejvíček, why not? Marie je mrtvá, nedokázal jsem jí ochránit. A Laura někam zdrhnula. Yep. Nemohl jsem udělat nic, abych pomohl. Mary, co bych měl dělat? Čekáš opravdu někde na mě? Najdu Mary, je to jediná věc, která mi ještě zbývá. Jediná naděje. Tyhle, tady je tma jak svině v tom Silent Hillu už. Už není mlha, už je noc. OK, takže my teďko potřebujeme... do toho Silent Hill Historical Centra. Takže musíme zpátky tudy má oběhnout to. Nope. Já si myslím, že je zbytečný je střílet teďko, když jich tady bude tuna. To je fakt nádherná procházka. V této části hry se nachází spousta věcí různě po městě. Tak jako já mám munice dost i léčících itemů, takže já jsem good. Kurva, ono je tady zavřeno. Tak to mě poser. Tak jedině tady ještě přes Soul Street. Hail to the king. Fakt na hovno, vůbec není vidět. Jde to projít. Jo. Yeah.
A tady je ta mexická restaurace. Co to kurva bylo? To byly zas ty postele? Ne, to nejsou postele, to jsou cápci, ty vole, co jsou přilepený, mají nějaký dlouhý ruce. No, oh, nice, lékárnička celá. Teď jde jít dovnitř. Fakt, že jde? Počkám v bar Neelis. Jo, ještě do toho baru bych měl jít. Někdo tady říkal, že tam je nějaký lore nebo něco, že se tam dá jít žnitka ze začátku. Neelyho bar, jo, ten je hnedka tady. Co se tady otáčíš furt? Oh. Shotgun shells and shotgun shells. Hail to the king, baby. Další náboje. To nemá smysl, to je nemá kdy zabíjet, to je stejně jak v Resident Evilu, až na to, že tady ty vole jsou mnohem otevřenější ty lokace, že jo. V Resident Evilu jako má smysl je zabíjet, aspoň proto, že máš pak lepší cestu a nemusíš se tolik vyhejbat. Tady jako když máš takovouhle munici, tak nemá smysl tyhle nemáky na ulici zabíjet, protože z nich nic nepadá a ani nepředstavují žádný riziko, protože jim úplně v pohodě utečeš. Je takový gameplayově trošku nedořešený na rozdíl od Residenta mně přijde. Tohle je ono. Nemůžu jít dovnitř. Mělo by se jí dostat dovnitř, teďko jsem měl ten note. Kde je ta čupka? Já jsem slepej, asi já ji nevidím. Tady seš. No, tohle je Neelyho bar. Podle mapy. A tady mají zavřeno. Takže je tady nějaký boční vstup. Tady možná. Nope. Tohle bude ono. Nebo ne? To nevypadá moc jako bar. Tady byla díra, už je pryč. Pokud opravdu chceš vidět Mary, měl by si prostě chcípnout. O, oh, to je dobrá rada. Konečně ty vole, někdo, kdo mi tady dává actual rady. Ale možná míříš do na jinačí místo než Mary, Jamesy. Kdo kurva tohle z toho nechá tady?
To je všechno, tady nic jináčího není. Takže jinak si asi se nemáme jak dostat už jinak. Tady je po cestě. To s tou dírou fanoušci spojujou se čtyřkou, ale čtyřka ještě tenkrát neexistovala. No tak jako tak Sullivan je tady taky ze čtyřky a ještě čtyřka nebyla v téhle době, kdy vyšla dvojka, to je logický, tak jako může to být prostě, že měli nápad už tehdy, ale celou hru okolo toho udělali až později. A nebo prostě se tam děje, nebo se tam děje to, že ty vole cokoliv, co je prostě... Cokoliv, kde je zmíněná díra, tak to retrospektivně přisuzuje té čtyřce, že jo, se může stát v sérii. Tak. Třem semle, ale tudy ma tam nejde. Teď jsou schody. Co to tady je? Wrench. A dopis. Možná seš trouba. Pravda většinou zradí lidi. Část tadyhle z té propasti je ve staré společnosti. Klíč do staré společnosti je v parku. U nohou modlící se ženy. V zemi. Uvnitř krabice. Aby si ji otevřel, potřebuješ tadyhle ten klíč. Můj pacient to tam zahrabal. Věděl jsem to, ale nic jsem neudělal. Cítil jsem se špatně mít takovou věc na blízku. Nedíval jsem se na pravdu, díval jsem se na... Tranquility. Jaký je přesně ty vole překlad Tranquility? To slovo znám, protože to je i spell ve WoWku, ale jaký je přesný překlad Tranquility? Tranquility by měl být klid, ne? Jo, klid, pokoj, jasný. Taky jsem viděl tu věc. Utekl jsem, ale muzeum bylo zablokovaný. Zabarikádovaný. Teď se nikdo neodváží přiblížit tomu místu. Pokud stále nechceš zastavit Jamesy, modlím se k pánovi, aby měl milost ke tvojí duši. Okay, takže my musíme... Zpátky do parku, jo. Bylo to v parku, že jo? Takže rovně doleva přes Nathan Avenue, okej. Příjemná noční procházka tady skrze Silent Hill. Tady je prostě díra v zemi. Do píči. No počkej, kudy má já ty dále půjdu. Tady to je zablokovaný. Tady to je zablokovaný. Tahle stoje, tady to je zablokovaný. Hleda, že když půjdu tady doprava, tak by to už nebylo zablokovaný. Projdu a uvidíme, co tady na mě vybavne na konci.
Je to je tahle stát ulice, kde jsme poprvé potkali Enemáka. Tak to nevím, jestli prolezu. Tak asi tolik k tomu. Ty dveře, kde byl nápis, že se otevírají v temnotě. No, tak to si stoprocentně nepamatuju. Piča, budu muset jít zase přes ty apartmány. No, asi mi nic jiného nezbývá. Tak, teďka úplně rovně, až tam nakonec k tomu tunelu, po pravé straně pak budou ty apartmány a přes ty by to mělo jít prolíst. Píča, no zeď bude zavřený. Jo, tyhle z ty dveře. Jo, teď jdou odevřít v temnotě, paráda. Tak, teď už jenom nahoru, tady ještě Cuts Street. Ale to už je slepárna. Už asi nemá smysl tudy má jít. Tady jsou trošičku jiné, tady je trošku jinčí řev než normálně. Lékárnička, nabídnu si. Tady jsou ještě nějaký zásoby. Další lékárnička, ale. Ta hra mě dobře krmí. Ampule! To jsou maximální HPčka. Save note bych si to mohl. Asi doběhnu do té lokace. Asi doběhnu do té lokace a zapíchnu to tam pro dnešek. Je půl třetí ráno. Tady hromada lidí chrápe. Myslím, že si můžeme nechat zbytek na večer a pohodlně to dohrajeme dneska večer. Tady by to mělo být. Tak, zpátky do parku a má to být pod modlící se ženou. To jsem tady někde viděl, tu sochu. To tady ty munice do piči.
to sakra bylo v té suše? Někde to tady bylo. Nebylo to tý v půlce vpravo? Na mapě to je označený tady, tak to musí být tady, já to akorát nevidím. To je odfláklá HD kolekce. Do prdele. Říkej mi, kámo, já jsem ji někde viděl, ty vole. Já si myslím, že to bude v té půlce vpravo, ty vole, tadyhle to nikde není. To je ten památník, to není ono. Proč je ta hra tak tmavá? Není tady nějaké veřejné osvětlení, prosím? Co to je? Aha, další náboje. Ty vážně potřebuju. Proč prostě nepočká do rána, ty vole, než najde svoji manželku? Jako jasně, furt bude mlha, ale... Patrick Chester, syn Edwarda, mlátil se a bojoval pro lidi, za svobodu. A za všechny naše zítřky. Píča, to není ono. Jestli to je altánek, to taky není ono. Mlátil se a bojoval a umřel. Ok, je to 100% v té levé části. Kámo, jak můžou udělat park, který má tak 4 uličky? Extrémně matoucí. No je to jednoduchý. Uděláš hrozně malý FOV. Dáš tank controls, fixní kameru. Nebo ne fixní kameru, ale... kameru, která není úplně zrovna dobře ovladatelná, a k tomu dáš baterku, se kterou vidíš tak na čtvrtinu obrazovky. Voilà. A úspěšně si ze čtyř uliček udělal park, ve kterým se nezorientuješ ani za píču, pokud nevíš, co přesně hledáš. Okej, bráško, ale tohle to už přestává být vtipný do prdele. Kámo, má tady být obrovská socha. Modlící se týpky. Už tam byla? Aha, kde?
dám, vole. Kokot, to snad není pravda tohle. A! No konečně, já jsem věděl, že tady je. Okay. Oběť, persecution, oběť, stíhání, by, není tam napsáno, Jenny, Carol, žela, se ctí. Co se stalo předtím, co se stalo zde stalo, nikdy nebude zapomenuto. Skvělý. Kde to je zakopaný? Zatím. Tak. Krása. Boom. Tada. Starý bronzový klíč. A ten patří do toho Historical Society, že jo? Takže musím po Nathan Avenue teďko až tam. Ten patří do zámku. Haha, Wheelerne, ty jsi tak vtipnej, ty jsi takový humorista, že já mám takový pocit, že ti taky poradím, co někam patří. Hádej, kam patří tadyhle ta pěst. Přesně tak. Až po loket do tvojí prdele, kamaráde. Vyjdu, holka. Tak, rovně a první věc po pravý straně. A se sedím, že dále hlavní cesta bude někde v půli, ty vole, zablokovaná. A zase budu muset hledat alternativní oblejzačku. Fisting je za 300 bucks, hoši. Měl bejt pomalu. Tak, jsem tady, kudy. That's true, and yeah, that's true. That's true. That's true. That's pretty true. That's pretty true. I mean, that's true. Yeah, that's true. That's true. That's fucking true. That's how it is, dude. Tady a vraz mi po loket, pane Gachibase. Amigo. Dvě mero, dík za 300 korun českých, tady a vraž mi ho tam až po loket, Gachibase. Ok, hele, ale to je 300 korun českých, kámo. Van říká, že fisting je za 300 bucks.
ty 300 doláčů, ne 300 korun českých. Ale zase na druhou stranu, doba je zlá, jo, korona nás furt sužuje, udělám to i za 3 kila. Udělám to. Padnu na kolena a vyfistím ti prdel. A to úplně dočista. Tak. Sejvíček v historické budově. Tak, je půl třetí, ty vole, měl bych jít spát čet a vysrat se tady na to. No, ale zase na druhou stranu, jako když už jsem se do toho tak hezky zažral, ty vole, a má to tady dneska takovou hezkou atmosféru, tak se ještě podívám, co je v této budově, že jo, to je jasný. No, nejdřív musím najít mapu, protože nemám mapu této budovy. To by si byl velký frajer, kdyby si dal ještě tuhle oblast. Kaon, hele, nehraj to tady na moje ego. Tohle to na mě neplatí. Tyhle jedajský triky na mě nefungujou, rozumíš, cizinče? Na mě fungujou jenom prachy. Čistý kredity. Teda ne prachy. Kredity budou stačit. Ne, nebudou. Kredity budou stačit. Ne, nebudou. Něco tady bylo, pravděpodobně zde byl obraz, jediný co tady zbývá je vysvětlivka. Waterfront od Alana Smithe. Ano, tato scéna je z oblasti, která je daleko odsud. Teda long ago, z dávné minulosti, ne daleko odsud. Podle stylu se zdá, že to bylo někde okolo 1820. Bylo tady mnohem méně lidí a jenom pár budov. Zajímavý lore, příteli. Haha, už je tady, vole. To je fešák. Misty Day, Remains of the Judgment. Mlhový den. Zamlžený den. Zbytky judgmentu. To je on. To je on, no. Tak je to soudce. Je to soudce executioner. Tak, ještě tady je i důl. Proč mám vůbec v tomhle dílu kopí? Kdo? Pyramid Head? Tak on má i meč, že jo? Ten první měl meč, ten co nás naháděl v bludišti s Mary, tak to... Ten měl kopí, no. Nic zajímavého. Nic zajímavého. Hele, znáš, hrál si Vampire, The Masquerade, Bloodlines a chystáš se na dvouku. Wheeler, ne, díky za stovečku. Znám to, hrál jsem to, když to vyšlo na skorečku, jako hra s dubbingem, teda s dubbingem, s českýma titulkama. Bylo to na mě moc složitý, protože to tam vyšlo, když mi bylo tak 10. Neměl jsem šanci ten Bloodline, ty vole, odehrát. Takže vím, že to je legendární upíří RPGčko, který do dneška je považovaný mnohejma hráčema jako nejlepší upírská hra, co kdy vyšla. Nicméně jsem to nikdy nedohrál, nedostal jsem se ani přes, já nevím, první 2-3 hodiny hry. A... Takže asi tolik k tomu. A dvojku bych si určitě zahrál, ale pochybuju, že předtím projdu jedničku, protože teď bych tomu jako samozřejmě rozuměl a odehrál bych to, ale ta hra je, si myslím, že bude dost náročná na streamování. Tyhle. Běží skvěle i dneska, páče na Source Engineu. Jo, to asi ono. Tato nemocnice byla postavená jako odpověď na velký plague, velký mor, který následoval po vlně migrace do téhle z té oblasti. Nejdřív to byla chajda a pak to postupně rostlo. Tady mám storku, když jsem to hrál poprvé v 10 letech, tak ten staircase, co je tady, mě vyschýzoval, myslel jsem, že hra je bugnutá. Tady byly nějaký schody, jo? Jo, tyhle schody. Schody do pekla, moc hezký. Tak to ani nepotřebuji mapu. Se dával Spikeovi pozvánku na kod turnaj o 210 mega, jo? No to není o 210 mega, to by bylo šílený, ty vole. Ten turnaj je o 210 tisíc amerických dolarů, což je 4,5 milionů, je tam price pool na ten Call of Duty Warzone turnaj a...
Já jsem vzal Adise, 100% jsem říkal, že chci Adise, a když jsme hráli naposledy ve třech ještě se Spikem, tak to bylo dobrý, jak jsme se zrovna zeptali Spikea a ten řekl, že poje taky. Akorát, že tentokrát se hrajou týmy ve čtyřech, takže... Hail to the king, baby. Ty vole, jmenuj víc ikonický duo. Japonská hra a nekonečný schody. To máš i v Metal Gearu. Máš ten Snake Eater. Žebřík nekonečnej, který asi máš 4 minuty, ty vole, než ho vylezeš. Jacku, díky za 14, děkuju. To mi vykuř péro a dohraj Ghost of Tsushima. Ghosta jsem ještě furt nedokončil, no. Asi bych měl, ty vole, to je easy to. To je easy dohraná hra do seznamu. Hodička, to nebylo zase tak dlouhý. Co pak to tady máme? Dokumenty. 11. září. A my to hrajeme 11. září 2020. Přesně 200 let potom. Na den. Jako teď už je 12. ale... Hele. Docela dobře jsem to snajpnul. Vězeň číslo C221. Nemůžu přečíst zbytek, co to je? Jo, tady klepe. First aid kit. Což mi připomíná, tahle hra vyšla v roce 2001, což se stalo 11. září 2001, tahle hra vyšla ten samej rok a ještě v té hře je přímo tady datum 11. září. Náhoda? Nemyslím si. Podle mě 11. září byl inside job Japonců, což je potvrzeno tím, že tohle je japonská hra, byla to pomsta za Pearl Harbor. Teda za Pearl Harbor, kurva, to by sem stihli Američani. Pomsta za Hirošimu. Co je tady zase za bordel, kurva? To je normálně chat, musím se vám svěřit. Dneska jsem četl článek, že Walking Dead už má naplánovaný konec. Máme prostě, všichni si mysleli, že to bude doslova nekonečný seriál. A máme Walking Dead už má naplánovanou 11. a poslední sérii, která ale bude mít 24 epizod, takže skončí až v roce 2022. A jako... Na jednu stranu už Walking Dead nesleduju, na druhou stranu máš takový jako divný pocit z toho, že to končí, něco jako když končilo Game of Thrones, tam si teda měl hlavně pocit z toho, že to bylo úplně na píču, ta finální série, ale že jako prostě Walking Dead, vzpomeň si třeba na rok 2012-2013, když vycházely i ty Telltale Walking Dead hry, tak to byl totální fenomén, prostě to znali všichni. I když, vole, ses nedíval třeba na seriály, tak si kurva věděl, co je Walking Dead, že se na to všichni dívali. Plus vycházely prostě Telltale Walking Dead, ta první série s Leem, i ta druhá série, která končí tím, jak tam Kenny, vole, přijde vo voko a tohle, že jo. Tak to prostě byla strašná bomba, všichni to žrali a prostě se to hrozně řešilo. Podobně jako Game of Thrones, to fakt byl jako kulturní fenomén, který definoval nějaký roky jako tvýho života, nebo o čem se lidi bavili a takhle. A teď to končí, ty vole, takže i když to třeba už nesleduješ pár let, tak jako je to zvláštní pocit, že něco takovýhleho už má naplánovaný konec, no. Je ta svině. Poznáš středověk.
Easy dohraná hra do seznamu byl Wreckfest, kde ti chyběly poslední tři závody, po několika hodinách gameplay, ne, ty si to neděláš lehký, dé. Jo, Wreckfest jsem nedohrál, no. Tam byl nejlepší ten závod, jak jsi měl tu trojkolku a musel si vyhrát ten závod, kdy jsi měl samostatnou trojkolku proti 12 autobusům. Ty píčo, to byl takovej gangbang, mě tam tak mrdali s tou trojkolkou. Já jsem byl úplně nasraný. Hej, je tady mapa do prdele. Hezký, díra, klasika. Díra je temná a nemůžu nic vidět. Chceš skočit dolů? Jsi posral, ne? Nebudu skákat do černé díry. Vole, co to jako je za rozhodnutí? Z toho jsou nejlepší sestři u Třísky. Pan Tříska má sestři z Wreckfestu? A to asi jo. Vlastně jo, pan Tříska asi jo. Proto jsem hrál už nějakou dobu zpátky. Tady nemusí být mapa ještě předtím, než se skočím, ne? Nebo možná ne, no. Hoď něco do té díry, já nic nemám, bo hodím tam sebe. Chat. Chat Forbes. Normálně Forbes. Česká republika vydal 2020 30 nejúspěšnějších Čechů, nebo nejvlivnějších Čechů na sociálních sítích. Už zase. A udělali jenom 30 a rozdělili to na kategorie. A je tam i kategorie gaming. A já tam kurva nejsem. Je tam Ment, je tam Pedro, je tam Gamer, je tam Jirka Král. V gamingu. V roce 2020. Což nechápu. A ještě někdo tam je, ještě tam je někdo pátej. A z Twitche tam není vůbec nikdo. Buckstrix, jo, Buckstrix je ještě ten pátej. Z Twitche tam není vůbec nikdo, jsou tam vlastně jenom gamingoví youtubeři a všech pět je prostě přes Minecraft. Nebo minimálně z toho měli nějaký content, nebo do dneška mají. A když zase na druhou stranu, jestli brali aktivitu z mýho YouTube kanálu, tak chápu, no. Radši si dáme save, než tam jumpnu. Let's go! Co to kurva? Je to jenom stěna. Není možný vylíst. A je. Ok, nech mě hádat. Když budu furt chodit dokola, tak se ta stěna na jedné straně změní. A nebo je tohle past na debily. Počká. Tohle je divný. Tenhle ten spot je trošku jinačí než zbytek stěny. Myslím, že bych ho mohl rozbít. Schutí do toho, píčo. Boom. A jsem tady, kundy.
Vortexu, protože dostali tu... A oni jí museli... Mhm. Oh, Devotion se to jmenovalo. Welp. Tyhle ty dveře vypadají jako jackpot. Ale... Akorát to přebíjí ty opice. Co je tady hezkýho? Fuck. Hele, kvíčky. Spiral writing key. Spiral out. Zamčeno. I press the switch, but nothing is happening. Mě chcípla baterka. Právě jsem se vrátil z pracovní chlastačky s tím, že mě vedení v podstatě nenávidí. Proč žít? Kurva, mě chcípla... Mě chcípla baterka. A nejdou otevřít dveře. Do píči. Kamo, tadyhle ten level se mi vůbec nelíbí, nejdřív ta studňa a teďko tohle. Vedle dveří něco je. Hail to the king, baby. Ne, nevím, já vidím úplný hovno. Tady nic není. Tady nejde províc žádná interakce se stěnou. Rozsvíť! Tu prdele. Se jdu pojádat ten klíč, co jsem sebral. Jestli na mě není nějaká nápověda. This doubt which leadeth thee to purgatory. Je to pochyba, no. Je to pochyba. Pochyba je to, co tě dovede do očistce. Tyčka je na tom. Jak kdyby šla někam strčit. Pochybovači. Nemůže být použito zde. Tu prdele. Funguje baterka. Do prdele, ono to fakt bylo, kámo, já jsem musel použít tu baterku, kterou jsem našel ještě v nemocnici. No fuj! Zdrej! Běž, ty vole. No tak to mě poser, ono to je na kód. Do píči. Kámo, počkej, tadyhle ty tlačítka svítěj. Kolik to může mít kombinací? 9. Dobrý, mám to. Skurvená místnost, ty vole. No, čas na trošku healingu. Wow. Tuhle část jsem si neměl nechávat na 3 ráno. To co je za mindfuck? Jak poznáš, kolik máš života? Podle toho, jak moc bliká ta obrazovka. Za prdel poznáš středověk!
Jsem na hovna jak cip, ano jsem z OVI, ale aspoň ti můžu dát do nosy týpek jak cip. Kurt Borče, davej si to svoje, nám ostravákům je jedno co řekneš na dono, hlavně že je zazobany někdo jiný než Babiš pičo, Babiš pičo v CB. OK. Děkuju, pane Anonym, za tu 50. To jsem rád, že to tady vidíš takhle, děkuju, šéfe. Marco Pico, díky za 5 měsíců a kyblíku, díky za kilečko. Hele, to, že ti během, vole, pracovní chlastačky řeknou, že tě vedení nenávidí, tak to je v pohodě, hele. Dokud tě nevyhodí. Ty vole, kam mám kurva jít, já jediný... Jediná cesta je do té místnosti. Kde to je vzhůru nohama? Nebo ne vzhůru nohama, ale... Tady na to seru. Nemusím tady tudyma. Ne, počkej. Tady je stejná zámek, já na to použiju ten spirálový klíč. A jedem. Jump. To už je druhý skok tady hnedka v krátkém sledu. Pardon. Killing a person ain't no big deal. Just put the gun to their head, pow. You killed him? But it wasn't my fault. He made me do it. F-F-F-F. What do you mean, just for that? Eddie, you can't just kill someone because of the way they looked at you. Oh yeah? Why not? Till now I always let people walk all over me. Just like that stupid dog. He had it coming too. Eddie. I was just joking, James. He was dead when I got here, honest. Anyway, I gotta run. You're going out there alone? Yeah. Eddie! Byl skutečně mrtvý. Ještě předtím, než jsem Eddie dorazil. That is the question. Protože to už je podruhý, co jsem našel mrtvolu blízko Eddieho. Poprvý zvracel do hajzlu a teďko je překvapivě v pohodě s tím revolverem. Ty kokos, není nad to bejt ve 3 ráno zhoubičkovaný u koblíška Vojtíška Muck. Zhoubičkovaný, jo? Okej. Ale proč ne, jako každej prožíváme víkend jinač. A když si dáš tripy, tak aspoň skrz víkend pak stihneš vystřízlivět, protože to většinou je docela na dlouho. Ten obraz je creepy, no, tak ten obraz je ta samá místnost, ve které teďko stojím, že jo? Behemothes, díky za tu pajdičku každopádně, Martine, díky za 10 měsíců a Nomade, díky za 1000 korun český, děkuju moc, šéfe, za takový big dick dono ve 3 hodiny ráno, děkuju. Gluttonous pig, získal jsem tablet, gluttonous pig je, gluttony je obžerství, jeden ze 7 smrtelných hříchů. Wolframe, díky za novýho saba, děkuju. Vítej tady mezi námi a děkuji ti za podporu streamečku. Tak. Tady měl klíč, ta mrtvola. Ten se zabavuje. Je to mrtvola.
The body is marked with bullet holes. No, takže někdo ho zastřelil, ale... Už to nejde sebrat ten klíč do prdele. Kurva, ten cápek má vedle sebe klíč, seber ho. Já se z toho poseru, on ho nevezme. Počkej. To není klíč, to je lžíce, ty vole. Já... Do píči. Tak hlavně, že jsem instaloval ty HD textury, že jo? Na vole 19 let starou hru, ale stejně prohraju proti lžíci. Nomád hodil 10 gifted subů, děkuju moc Nomáde za 10 subs ještě, který jste jí dropnul, díky moc šéfe. Ta prdel pozná středověk. Jsem sice kokot čurk, et chovám se tu občas jak dement, moc se ti Vojto omlouvám a doufám, že jsem se tě někdy nedotkl goštěm, jak jsem machroval nebo mýma 3D modely, et prostě moc promiň. V pohodě, behemote si. Hele, nemáš tady permaban, takže to nemohlo být zase tak zlý, ne? Každopádně díky za tu 50 a děkuju Nomáde za 10 darovaných předplatných a ještě k tomu lítěl, díky moc, šéfe. Oj, oj, oj. Au, au, au. Mrtko. Náboj do pistole. Tady bude zase nějaký mindfuck, nějaký trik. Do prdele. Nyní odemčeno. Tady je strašně moc dveří, jo. What the fuck? Jako docela bych byl rád za mapu, ale je mi jasný, vole, že to tady nedostanu. Začátku? Ne. Co tady ten poklop? Je tady poklop na zemi, ale nemůžu ho otevřít. There is only a depression left. Ale kdybys někdy chtěl nějaký 3D model na zakázku, klidně dej vědět. Doomslayer tu u mě čeká, nebo ti uděláme metrovou bystu. Děkuju šéfe za tu nabídku a za další 50. Hele, já mám Dooma objednanýho, já mám tu metrovou Doom sochu objednanou, tu licencovanou od Prime One, takže jako já na to zapomenu do té doby, než dorazí, protože tyhle ty obrovský muzejní mrtky mají strašně dlouhou dobu dodání a výroby, ale až dorazí, tak dorazí. To bude prdel. Jako mně se líbí, že oni v tom anglickém překladu z japonštiny používají, oni neřeknou, je tady jenom díra na místě, kde dřív bylo madlo. Oni použijou there is only a depression. Left. Prostě absolutně nejvíc doomerský překlad. Prostě bylo tam předtím madlo a teď už je tam jenom deprese. Prostě nic jiného už v té hře nezbývá. Kam se podíváš, jenom deprese. A někdy by tady teda jako mapa měla být, no, protože ty píčo, tady to je komplikovaný jak prase ten layout. Tady se nehnu, vole, bez mapy. Ale ty svině. Já se bojím, vole, že už jsem tu mapu přešel. Tak, plná lékárnička. Sample. Další healing. Zápisníček. Mapa? Ne.
Toluca, jezero Toluca. Hlavní turistická atrakce města. Toto čisté, nádherné jezero má i svoji druhou stránku. Může se to zdát jako typický duchařský příběh, ale který najdeš v hromadě starých měst skrze zemi, ale v tomhle případě je legenda pravdivá. Během zamlženého listopadového dne v roce 1918 se malá baronka, což je loď, která byla naplněná turistama, nevrátila do přístavu. Novinový článek z té doby prostě a jednoduše říká, pravděpodobně se z nějakého důvodu potopila, ale i přes rozsáhlý policejní pátrání se neobjevil ani fragment lodi a ani jedno ze 14 těl pasažérů nebo posádky. V roce 1939 se stal ještě divnější incident. Hromada stránek je vyrvaná. Hromada mrtvých těl leží na dně tadyhle z toho jezera. Jejich kostěné ruce se natahují nahoru na lodě, který přeplouvají přes jezero. Možná se natahují pro svoje soudruhy. Leafy dostal permu už i na Twitch. No tak jako za ty jeho výlevy a vyhrožování tady. Oh shit, nová zbraň. Ještě něco je. Co má boje do pistole. To je jako hezký, že jsem našel sniperku, ale... furt nemám tu skurvenou mapu. Čtyři náboje, dlouhý přebíjení, extrémní síla. Mapa tady někde musí být. Ale kde? To je otázka. Kdyma jsem to procházel. Zapalovač. Na druhé straně je lékárnička, ale to nejde tudyma prolíst. Záchody. Že by byla na záchodech mapa, to je asi píčovina. Ťukám na dveře, ale nikdo neodpovídá. Kamo, proč by si ťukal na dveře, když to je opuštěná místnost, kde jsou jenom... monstra. Kdo tady asi bude srát teďko, ty idiote. Co kdybych mu podpálil ty dveře? Ještě jedny záchody. Safe na záchodech, klasika. Eddie, no. Z těch sraček, co žere. Hele, jo. Choď ještě raz zaťukat. Ty zase někdo ty vole ví, jak se hraje, no má je Silent Hill a víc přesně, kolikrát musíš zaťukat, aby se něco stalo. Jebaited. Ale kde je ta mapa do prdele? Na týhle půlce jako asi není, protože ji fakt nikde nemám. Píča. Co je s těma hajzlíkama ale?
jestli má být jumpscare na těch hajzlíkách. Píčo. Tak to ještě se nestal. Ten jumpscare je random. Takže mám jako zkoušet tam chodit a klepat a čekat, jestli se nestane ten jumpscare, jo. Píča! Mrdám to, vole, už to nebudu triggerovat. Where is the map, mister? To měla být ta lékárna. No, já potřebuji něco, co bude fungovat jako madlo. Potřeba něco, co bude fungovat jako madlo, aby to zaplnilo moji Great Depression. Kde to najdu, nevím. Náboje do snajperky. Skrvavený hadry. Panenka vosková. To je s něčím zkombinovat, no. Přebitej kvér. Tu piči, kolik chodeb to má. Bráško, tady už někdy musí být ta mapa, neříkej mi, že ne. Haleluja, ty pičo, to kolik je chodeb, děláš si prdel? Tak to mě poser. Tohle je docela dungeon. Počkej, co kdybych zkombinoval zapalováč s tím voskem? A tím pádem budu mít rozžavený vosk, se kterým udělám odlitek madla. A potom to nechám stvrdnout a použiju to jako... Bav brasko. Kámo. Kámo.
použiju to jako opravdový madlo. Kuklosíku, díky za 500 korun, díky moc, bráško, jak se daří. V těch celách chodí monstrum, ale není vidět, jenom slyšíš, jak chodí a mluví jedno slovo a dá se zabít. Dobře, Tome, tam nejdu, děkuju za info, seru na tebe. Neviditelný monstra, jasně, bráško, to jsem ještě přesně potřeboval, vole. Sledujte, jo? Bum, bum, bum. Kurva, ono to nefunguje, vole. Ale napsalo to hlášku. Takže, vole, je jasně vidět, že I'm on to something. Mno. Budu muset projít všechny ty skurvený cely, to vypadá. Die. Tak asi vyjebu munici, když se budu furt vracet, protože ty kurvy se spawnujou. No, tak mám ještě 120 nábojů, koho to sere, že jo? Mně ne. Asi sem nedostanu, ale... Já už ho slyším. Ulala. Tablet opresora. No jo, tady jsou ty tablety, tyjo, já už mám dva. Na co jsou, ale? Hezký. To je někam vložit, ale co s tím? Bylo to pojď zkombinovat do sebe. Co? Oni mě tady zavřeli? Do prdele? Já jsem se nechal bejtnout. Já jsem zavřený v té celé. Já teď zůstanu až do konce svýho života. Ok, jak už je odevří, no. Zajímavý. Tady je někdo, koukám, ty vole, artiste, hořící muž. A ne, tohle není hořící muž, tohle je hořící budova. Když se podíváte opravdu pozorně, tak uvidíte, že muž nemá čtyři stěny a střechu. ...436 lidí na recitaci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 40 x 11 minus. Ty vole, sedí to? Žena v letu. Ty píčo, ženský Superman. Tak, tady jsem se nedostanu.
Což je možná dobře. Už jsem to přešel. Co to kurva je za místnost? To vypadá jak nějaká boss fight roomka. Ha? To je pódium, abych tady hodil ten nějaký sick speech. Píča, to je debil. Musím vyjít opatrně, jinak spadnu. To je k ničemu. Skvělý. Já jsem pou ty tři desky, jenže já mám dvě. Dávám ti krev, aby si odčinil tři hříchy. Zase Square Depressions. A je tady jeden Pyramid Head, oběšenec a druhý Pyramid Head. Pódium s oprátkama, to je moderní pódium. Takže tohle je obžerství a opresor je... Co za hřích? Hněv? Možná? Co to kurva je za zvuk? Hail to the king, baby. To není hřích, bráško. Hněv? Hněv je hřích. Jeden ze sedmi smrtelných. Wrath v angličtině je hřích. Krásně se to nakreslilo. Oppression není smrtelný hřích. Hněv nicméně je. Kurva. To píč. Ty vole, já už jsem byl všude, tady to je zavřený, tady to je zavřený. Jedině ještě ty, tam to je taky zavřený k těm schodům. Tady ještě jsou ty hajzlíky. Tady nahoru se nedostanu k těm celám, protože to je zablokovaný. Dolů k těmhle s těm celám se taky nedostanu, protože to je zablokovaný i dole s obou stran. Co mi ještě zbývá, ty vole? To je hra na PS1, ne? PS2 actually, jednička je na PlayStation 1. No, hele, hledám poslední slab.
Otázkou nyní zůstává samozřejmě. Já se dívám na mapu, kde jsem nebyl, ale... Jediný místo, kde mi to ukazuje, že jsem ještě nebyl, tak buď tady tyhle dveře, no, nebo ty hajzlíky, ale ty jsem procházel a já nejdu znova klepat na ten skurvený hajzl. Co popisek na zapalovači? Na zapalovači je popisek. Není, je tam napsaný jenom, že oheň ze zapalovače by měl být silnější než normálních zapalovačů. Pač to je určitě zipák. To je z ty dveře. Nope. Krása. Tady to bude určitě někde. Milo vlku. Sprchy, vole. Tablet Seductress. Takže... To je svádečka. To znamená, že její smrtelný hřích je smilstvo. A ten, kdo by s ní byl, tak jeho... Svůdnice. Ten, kdo by s ní byl, její jeho smrtelný hřích je chtíč. Velký místnosti. Čet si někdy božskou komedii? Jo, čet jsem celou Danteho božskou komedii, no. Dosáhá dobrý čtení na to, jako jak starý to je. Některý ty jako klasický starý knížky, co máš třeba doporučený pro čtenářský deník nebo pro maturitní četbu, tak některý jsou jako... Některý jsou sračky, no. Některý třeba mají dobrou myšlenku, ale strašně blbě se čtou. A některý jsou jako furt dobrý a čtou se skvěle i dneska, furt ta myšlenka jako se drží. Jako 1984, Farma zvířat a 451 stupňů Fahrenheita nebo právě Danteho božská komedie. Taková dobrá klasická četba, bych řekl, za mě. Tak. Let's go. Je to zkombinovat? Počkej, moment. Ten řev, to bylo správně. Asi ne, když to tady furt dodá. Počkej, ono to je vyznačený přímo na tom. Nebo není? No já už nemám ty tablety.
tak mám jít do piče asi? Nebo co jako? Dostal jsem podkovu. Oni mi prostě nechali na dveřích podkovu po tomhle s tom. Musíš zatáhnout za jednu z těch oprátek? Asi ne. Teďko tu podkovu s ní použiju na tu díru. Je páka dole pod schodama. Držte píču s tím skurveným mýmem s tou pákou pod schodama, vy kundy. Páka pod schodama u každý, vole. Jakmile se streamer zasekne, musí to být páka pod schodama, ty píčo. Otoč tu podkovu v inventáři, třeba je na druhé straně kůň. Čet, jako na to, že jsou ty vole 3 ráno, tak dneska máte docela jako ty vole vtipnou kaši, vole. Takhle, on tam dá ten vosk a do toho dá tu podkovu. To je genius, ty píčo. Boom, got it. Aha. Jsem na samotce. Když přijdu k místnosti, cítím smrad zevnitř. Skvělý. Další smrádeček. A další smrádeček. Ok, tak tohle, to je jak z 5 minute crafts. Dobře, no. Hroznej smrad jde z týhle díry. Tak jako hnedka nad ní ty vole je další díra, ve který jsou položený nohy, jo? A takže to vypadá na minimálně 3-4 těla nahoře. A ještě jedna díra. Jo, není tohle náhodou jako reference na 7 kruhů pekla? Že se skočíš 7krát? Já nepočítám, kolik to bylo se skoků, ale... Nebo je to něco s tím, že tady jako máš hříchy smrtelný a teďko jako skáčeš furt hlouběji, že skáčeš jako skrze kruhy pekelný nebo něco na ten způsob? Ve další jump, tak to by jebe. Tohle je metafora, jak hluboko si klesl. Doufám, že pak jako ze spora bude výtah nahoru zpátky na ulici, protože ty vole... Tohle je cesta do pekla jako pěkně hluboká. No konečně, výtah! No vidíte, že to jde. Thank you.
Ty mě vybroje obledeš ty jak prase, jak o život normálně. To je vibrace, to je vibrace. Ještě trošku. Tak. Now what? No, savíček, hezký. No nic, chat, hele, tady asi přestaneme. Sjeli jsme po výtahu až dolů. Je půl čtvrtý ráno, je čas jít spát. Danteho peklo má 9 kruhů. No já jsem právě chtěl říct zrovna, že kecám píčovinu, protože vole 7 hříchů je, ale není 7 kruhů, pekla jich je víc. Jich je 9. A dole úplně na posledním je zamrzlej Lucifer. Uprostřed toho zamrzlého jezera, ale teď nevím, kdo je s ním spolu, ty vole, v tom jezeře ještě s Luciferem. Tam jsou, ono to je podle toho, jaký hřích, ale jaký zločin si udělal. Tam jsou zloději, tam jsou manipulátoři a takhle, že jo. Podle těch jednotlivých kruhů. A teď nevím, kdo je dole s ním v tom zamrzlém jezeře s Luciferem. Tam jsou, kdo tam je, zrádci? Nějaká specifická skupina tam je. Myslím, že zrádci jsou nejníž spolu s ním. Zbouřenci a zrádci jsou v úplně spodním kruhu. To by asi sedělo, no. Já vím, že politický ještě jako manipulátoři nebo lháři jsou taky docela dost nízko v těch kruzích pekla. Díky svánky za 15 měsíců, kuklosíku, díky ještě jednou za 5 kill, čo? Tak, uložený to máme, snad se mi ty savey nedají do prdele, až budu pokračovat. Ale jako dobrý ty vole ten Silent Hill 2, hele. Jako musím říct, že mě to docela dost baví. Není to vůbec špatný na 19 let starou hru, musím přiznat. Jako... Kdybych to měl zhodnotit tady jako po těle z těch nějakých 4-5 hodinách prvních, tak... Gameplaye, tak... Není... Neřekl bych, že jako Silent Hill, neřekl bych, že to je na to, že tohle to má být nejlepší díl Silent Hillu, tak bych neřekl, že to je jako nutně lepší než třeba ty starý Resident Evily, než Resident Evil 1 a 2. Ale ono to ani nemusí být nutně lepší, ono to dělá prostě zase svoji věc, že jo, dělá to trošičku, jde to trochu jinačí cestou toho psychologického mentálního hororu a nějakého toho prozkoumávání těch jeho vlastních potíží, zatímco Resident Evil je prostě mutace, zombíci, superviry. James Honey. Jo, a survival horror, prostě jednoduchý, bez nějakého psychologického nadpřirozena. Takže... Tohle to funguje dost dobře, no. Trošku mě štve, že právě jako ten gameplay je takovej střílení. Je extrémně jednoduchý a máš hrozně moc munice, takže ty enemáci jako tady ani nejsou nějak jako rozmanitý v tom, jakým způsobem na tebe útočí, jenom prostě vypadají jinak a sežerou trošku jinačí množství munice. Ale jinak jako ta lokace je extrémně atmosférická, ty ambientní zvuky plus ten soundtrack, který funguje hodně dobře, to se mi líbí. To město je pěkný a ty pucle jsou některý docela vymazlený a je to prdele řešit. Takže dialogy tady jsou trošku divný, ale tak to jsou jako i v Resident Evilu a ve spoustě těch japonských her, které dostali překlad do angličtiny, který prostě není dokonalý. Takže jsem zvědavý, jak se to celý vyvrbí a jak to dopadne. Každopádně jsem rád, že jsem do toho nakonec šel, tyvo, jako byla to prdel. Takže se těším na večer, kdy to dokončíme. A potom uvidíme, jestli podle zájmu někdy třeba ne hned, ale třeba příští víkend dáme Silent Hill 1 v HD edici, nebo potom 3, že jo, jako. Nebo i tu 4, jako celý všechny ty původní 4 díly, které se, myslím, dají relativně dobře sehnat na PCčku.
Pak ty další už budou problém, protože ty už některý vyšly právě jenom na Xbox 360 PS3, jako právě ten český downpour. Takže tam fakt nevím, jak bych to udělal, tam si buď musím sehnat Xbox, a to ještě k tomu, ty vole, tam není digitálně v našem regionu, je to jenom v americkém regionu, což je úplně na píču. Takže bych musel mít Xbox, kde to má ještě někdo na CDčku, což pff, to jako schánět je pěkně na hovno. A Silent Hill 1 budeš muset jít přes emulátor. Jo, Zdeňku, to vím, ale tak ono... To by neměl být problém, protože Patrik to hrál taky a Space tu jedničku a tam to asi bude ten samý emulátor, nebo tam to bude podobný emulátor, přes který jsem hrál Resident Evil 3, že jo, tu GameCube verzi. Jsem měl, má je to GameCubeový ISO, takže to... To by mělo být v klidu. To by mělo být v klidu, moji hoši. No nic, boys, hele, jdeme chrápat.